Zima ještě neskončila a firma Compaq se začala chystat na jaro. Práce vlastně už pomalu začaly. Především je to úklid psích exkrementů, což je nešvar každého jara, respektive závěru zimy, kdy odkryje sněhová pokrývka to kouzlo po psech, kdy mnozí majitelé, ač městská policie na to dost důsledně dbá, psí exkrementy, a již v současné době jsme se zaměřili jak technikou, tak doslova i ručním sběrem těch ručařů, to znamená koštětem, lopatou, k tomuto sběru. I takovou práci musí firma Compaq zvládnout. Denně uklidí 50 kilo psích exkrementů. Práci mají také zahradníci. Naši zahradníci v současné době likvidují i zbytky listí, které letos dost brzo zakryl sníh. V současné době je to znovu otevřené, takže dozbírávají poslední zbytky listí po městě, především na těch veřejných plochách. V současné době skupina zahradníků probíhá, pokud to mrazy dovolí, probíhá řez keřů, stříhání jak solitérních, tak keřových skupin, řez živých plotů, probíhá řez stromů. Pokud ještě sníh, tak v těch lokalitách probíhá ještě další úklid listí, co přikryl sníh a nestihli jsme to na podzim uklidit, a dále probíhá kácení stromů, dle jak postupně přichází rozhodnutí o povolení těch jednotlivých stromů na kácení, tak provádíme kácení a na štěpánce provádíme vyřezávání náletu. Compaq se pomalu chystá i na velký generální úklid a odklízí černé skládky. Městská policie zmonitoruje černé skládky ve městě, magistrát zadá tuto práci, to uklízení v průměru je to tak 3 černé skládky v týdnu. Většinou je to na příměstských částech, kdy nepozorovaně odhodí občané, ač mají možnost ukládat denně 6 dnů v týdnu odpad zdarma na sběrné dvory. Přesto se toto děje, takže říkám, musíme uklízet i tyto nešvary. Pracovníci Compaqu se správou komunikací rovněž spravují největší výmoly na silnicích. Ty hlavní práce začnou ale až v polovině března.